Ahoj, moje jméno je Lucie a vítám vás u úvodní epizody převážně literárního a jenom velmi slabě vyhraněného podcastu se stejně neurčitě obecným názvem Příběhy z vily. No co vám budu povídat, zvolit tyto úvodní přívlastky byly na celé akci to nejtěžší. Ale to, že ten podcast posloucháte, znamená, že jsem všechny těžkosti překonala a tradá, už mluvím do éteru. Celá tahle moje podcastová akce je vlastně už více než roční záležitostí. Když jsem si totiž poprvé sepisovala náčrt scénáře, tak jsem v něm říkala, že mám 14-měsíčního syna. No a tomu je v těchto dnech o 13 měsíců více. Pokud jste na tento podcast klikli úplně plnou náhodou, tak si neodpustím takovéto krátké okénko, kde se představím. Takže momentálně je mi 32 let a původní, či lépe řečeno teoretickou profesí jsem učitelka a historička, ale ve školství jsem působila jenom 1 rok, ale jinak přidružených prací a profesí jsem si během let vyzkoušela spousty. Teď jsem tedy pořád na rodičovské dovolené se svým synem Jaroušem a momentálně končím 8. měsíc těhotenství s druhým očekávaným synem, který by se měl narodit na začátku února. Od roku 2013 píšu svůj první a jediný blog, jehož název jste vlastně našli i v popisku tohoto podcastu. Ten blog se jmenuje Příběhy z vily, Příběhy z vily Stein. A když už jsem u toho blogu, tak vám povím i jakou cestou jsem se dostala k natáčení tohoto podcastu. Když se zamyslím nad celou svojí cestou jakožto online tvůrce, tak asi bych řekla, že ukázkově plavu s proudem. Když před lety začaly frčet blogy, tak jsem se totálně vezla na vlně a hltala jich desítky. Ale než jsem začala psát ten svůj vlastní, tak to trvalo několik let. Potom se začal blogový svět prolínat s tvorbou na YouTube a to už jsem tedy blog měla. A svět videí mě začal fascinovat a já si pohrávala s myšlenkou, že bych to mohla zkusit taky. Měla jsem už i několik plánů, co bych všechno mohla zveřejňovat, jak by vypadaly kulisy a tak dále. Ale ani tenhle plán se teda moc nedočkal realizace. A to proto, že pohořel na mojí extrémní prokrastinaci a přehlcenosti. Jsem takový ten člověk, co věčně čeká na ideální příležitost. Buď to prostě bych si představovala více času, nebo hezčí zákoutí, nebo lepší scénář a tak dále. A myslím si, že můj největší problém je, že mi chybí to, co je vlastní těm, kteří se v tomto oboru dostali na výsluní, a to je spontánnost a neřešení, jestli je výsledek v tu chvíli dost dokonalý, aby si zasloužil vůbec vyjít na světlo. Já jsem se ale rozhodla, že to prostě změním, že nebudu na nic čekat a prostě ideální podmínky nikdy nebudou a člověk se může učit za pochodu. K tomu vám řeknu i, jak to mám s těmi podcasty. Před 10 měsíci, možná je to trošku díl, jsem si pořídila na Amazonu mikrofon, stáhla jsem si do počítače program Audacity, abych to měla kde stříhat a představovala jsem si, jak to bude super, že už na to mám techniku. Tak po nějaké době jsem se odhodlala natočit jakýsi úvod a něco jako první epizodu, ale až do včerejška jsem si to nikdy po sobě nepustila. Netroufla jsem si prostě. Ale to, co jsem včera zjistila, mě docela šokovalo. Zjistila jsem, že vlastně to, co jsem natočila, se rozsekalo na sekvence po 5,5 sekundách. A za boha jsem nepřišla na to, jak to vůbec poskládat, aby si to člověk mohl pustit za sebou. Nebo jak to prostě slepit zpátky dohromady. Zkrátka zjistila jsem, že jsem si o programu Audacity nic nezjistila, i když dneska jsem si matně projela pár návodů a moudrá z toho teda nejsem, protože zrovna to, co se mi přihodilo s těmi sekvencemi, tak to tam rozhodně mezi prvními informacemi není. A dneska jsem se ale rozhodla, že to udělám úplně jinak. A mikrofon si hoví pěkně ve skřínce, program Audacity je vypnutý a já to nahrávám na svůj telefon Huawei. Je to docela legrační, mám tady na stole hromadu knížek, ale to je zase aspoň trošku tematický k názvu mého podcastu. A ten telefon mám postavený na těch knížkách, abych měla mikrofon co nejblíže u úst. Nejdřív jsem si taky říkala, že se i vybodnu na to, jestli tady je klid nebo není, jestli dítě spí nebo nespí. Když si hrálo s mašinkama, tak jsem měla nutkání si fakt sednout a začít nahrávat, i když si hraje v tom pozadí, jenže pak ke mně přišel a chtěl pustit pohádku a myslím si, že zvuky z Disney pohádek asi úplně ve svém podcastu mít nepotřebuju. Teď už ale dítě spí a jinak jsem tady jenom se psem.
takže jsem se rozhodla využít situace a opravdu tuhle první epizodu nahrát. I když asi, jak to tak se nad tím teďka zamýšlím, tak obsahová hodnota bude 0, ale tak první epizoda málo kdy bývá o něčem důležitějším, než je samotný autor, a já bych chtěla, abyste přesně věděli, koho posloucháte a co od toho můžete čekat. Jak jsem naznačila, že mám odjakživa problém s tím, že furt něco odkládám, že čekám na nějakou perfektní dobu, tak zároveň si všechno hrozně teoreticky připravuju. Vlastně už když jsem byla dítě, tak já jsem měla teoreticky nastudováno takových oborů a nikdy jsem se do ničeho nepustila. Takže kdybych vám měla vlastně podle svých zájmů říct, kdo jsem, tak jsem spisovatelka, která nepíše, švadlenka, která nešije, malířka, která nemaluje, a takhle bych mohla pokračovat, protože zkrátka výmluvy. Ale ten podcast má dokázat, že s těmi výmluvami končím, protože jsem se nikam nedobrala a z toho, že ten kreativní přetlak, který v sobě mám, nejde ven, tak je to s věkem jenom horší. A když teď vím, že budu mít na krku 2 děti, navíc máme v názvu blogu to, že jsem z Willi Stein, tak to je taky jeden obrovský závazek, který stojí nemálo času, takže ono to prostě jinak než tím, že se člověk sebere a začne něco dělat, nepůjde. Teď už ale něco k tomu, co reálně bych si přála, aby na tomhletom podcastu vycházelo a co určitě zajímá i vás, abyste věděli, jestli vůbec stojí za to mě odebírat, vůbec si mě stahovat do telefonu a vůbec mi věnovat svůj čas. Vím, že podcastů je hodně a že jsem si zase vybrala dobu, kdy je to rozjeté naplno a opravdu výběru máme přehršel. A často se říká, že pokud jste tvůrce, měli byste si definovat svoje publikum, měli byste si říct, ke komu mluvíte, proč, hlavně teda to proč to děláte, a snažit se spíše vyhranit, než abyste řekli, že to bude všeho chuť od všeho. Takže já jsem si původně vymanula, že můj podcast bude o knihách, ale nejenom o ledajakých knihách, ale spíš taková ta selekce, kterou najdete v maturitní četbě. Že zkrátka ten podcast bude k užitku maturantům a pro ty, co třeba jako já už mají maturitu dávno za sebou, tak bude sloužit jako taková rýpačka a, jak to říct, hňácačka se v oblíbených knihách. Tenhle názor jsem ale před pár týdny zase změnila, protože nejdřív jsem si říkala, že to, co tady u mě určitě nenajdete, budou knižní novinky. Já je sice sleduju, protože sleduju na sociálních sítích hromadu knižních influencerů, a mám docela přehled, takže vím, co vychází, vím, co je populární, vím, co se čte, ale sama to prostě nestíhám. Ale teďka v říjnu se mi tak poštěstilo, že asi 3 nebo 4 knížky jsem z novinek přečetla. Během posledních let se mi i něco nakupilo v knihovničce a zjistila jsem, že to není vlastně vůbec tak špatný, že sice dobře, nevyjde mi recenze ve stejný měsíc, kdy ta kniha vyšla, ale dejme tomu, že jako novinka by se to dalo označit. Takže jsem se rozhodla ten koncept znovu překopat a udělala bych to tak, že jeden podcast bude maturitní četba a ten druhý bude vždycky na jakékoliv jiné téma. Ráda bych se samozřejmě držela toho, že budeme u knížek nebo u adaptací, které s knihami souvisí, protože filmové a seriálové adaptace klasických děl, to je prostě něco, co mě taky hrozně moc baví, ale možná tam zařadím i nějaká osobnější témata, která teďka spíš najdete na mém blogu, i když taky tam toho není tolik, co bych si přála, a ten podcast bych chtěla, aby mi tak trochu pomohl moji tvorbu tak jako víc zhustit. Co bych tímhletím podcastem chtěla předat především je to, že klasika není jenom nuda a povinnost, kterou si všichni pamatujeme ze střední školy, ale že jsou některá díla, která jsou zkrátka tak nadčasová a tak skvělá, že dodnes nám mohou něco předávat, nehledě na to, že nekonečné řady filmových adaptací a seriálů dává další možnost, jak si o nich více povídat, co skritizovat, co porovnat, a to mě hrozně baví. A přijde mi, že je to zrovna takový obor, kde toho není dost. Sice jsem na YouTube našla pár videí, kde se třeba někdo vrtá třeba v Jane Austenové nebo tak, ale český rozhodně není žádný a docela by se mi líbilo si to udělat na míru. Zkrátka to, co mně chybí, jak na YouTube, tak na podcastech, tak to doplnit. Rozhodně nejsem žádná kopírka a nikdy jsem teda nebyla, ani se to ke mně nehodí. Vždycky si jedu svůj vlastní styl, i když je to kolikrát úplně proti všem zákonům vesmíru, ale snad si to najde
svoje příznivce a já doufám, že vás to bude bavit. Ten podcast tedy nebude ani výhradně pro maturanty, ani výhradně pro knihomoly, ale zkrátka pro kohokoliv, komu sedne můj styl vyprávění. Taky si myslím, že můj styl vyprávění se časem trošku vytříbí, přece jenom tohle je první epizoda a já vám řeknu na rovinu, že se necítím komfortně ani trochu a nepřispívá tomu ani to, že mám v břiše toho nenarozeného prcka, protože ten mi tam teďka momentálně vyvádí psí kusy a já cítím, jak mě brní celé tělo a zkrátka vůbec Není to, jak se cítím normálně, když se uvolněně bavím s kamarádkou nebo třeba se svými studenty ve škole nebo takhle. Takže doufám, že mi odpustíte, že ten začátek je možná trošku zvláštní, že já s ním zvláštně, ale tohle prostě si sedne jenom tréninkem. A ten trénink potřebuje příležitost a potřebuje, abych se prostě do toho opřela a prostě to jsem vládovala. Ještě jsem si uvědomila, že možná by bylo dobré říct, jakým jazykem tady vůbec budu mluvit teď. Samozřejmě nemyslím, jestli anglicky nebo francouzsky, ale možná si všímáte, že občas přeskakuju ze spisovné češtiny do nespisovné a to je zrovna taky taková věc, která je mi vlastní, že když mám potřebu něco zdůraznit, tak to říkám spisovně a ve chvíli, kdy se totálně rozjedu a nekontroluju, tak ani ta spisovná čeština nejde udržet. Takže jazyk bude takový, jak to zrovna pocítím a vy pak časem vlastně poznáte, v jakých emocích se nacházím, když vyprávím tu a tu dějovou linku, což by mohlo být pro někoho třeba taky zajímavý. A pokud to někoho bude prudit, tak hold, nejsme ta správná cílovka. No a já myslím, že pro úvodní epizodu už to s délkou nemusíme až tak přehánět. Důležité je, že jsem vám řekla, proč ho chci nahrávat, zhruba o čem bude, to se možná bude měnit a zbytek si povíme příště. Tak se mějte krásně a ahoj.